Jsem moc rád, že jsme se sešli. My jsme před 2 lety slavili velké výročí AHU, a to je 220 let existence AHU. A po 2 letech se setkáváme, kdy slavíme a upozorňujeme na to, že jsme založili klub absolventek a absolventů, klub alumni. Ten dřev, z dřev, tenhle dřev. Kolář, keller, koler, kelner, eliminace, lamentace, z alimentace, pacient se podemílený meloun, detektivní performátní výtky, deduktivní primitivity. Jo, tak už jsme byli, ale ještě jednou pro případ. No. Toho prvního úplně tamhle někde vlevo. Ten je na šupce. Byl. A řekl tvůlku, to je tenhle ten. Jakub Vinklář. A tohle to je Jarda Král. Tady, takhle no, ten. Ano. Děkuju. Není za co. Když nám pršelo, prostě rozbilo se sklo. Přišla holka, ona je hysterická. Na malý zhu, dobře rychlosrcí. Je tam barokní obraz 2x3 metry. Já mám říkat, tady to spadlo, a on dala, protože to máme spadlo na ní. My jsme byli vytopení, takže třeba si dvakrát se dělala podlá před náš věnou pár. Vyhořela nám strojovna. Spodek chce, já vám můžu ukázat fotky, všechno bylo prostě. Pošleme poslat na nádvěří kapitána Jaroše. Počkej, jo, ještě všichni nedali. Pošleme poslat. Přátelé, kdo chce vás poslat do moře, alespoň jeden? No ale tohle to je, to není odpad, to je vzkaz. Thank you.
plany, ty plany jsou ty bubly, jako celý. Jako to ještě pořád znamená, že máme jako podobný okruh, a kamarád. Vládem.